Ty jenom prostě ty vole. Temp. Temp je tvůj. Já to nebyl, mimochodem. A ještě komu lžet. To máš ty, za to, že jsi mi řekl, že lžu? Cože se, co jsem ti udělal? Co jsem ti udělal? Co? Hitmeč! Jo, to je super zbraň, to jsem se měl. Kolik vás zabiju? Mám si skóre. A do prdele zbraně nezůstávají. Rukovnice. Martukuj. Ten demen, ten modrej, malej. Děkuju, že jsi trefil mě. Lesnívej. Jdu. Yeah, nice. Sorry. Bouchne to. Docela dobře to laguje. Znamená na příště, ale... Myslím, že jsem to mal. Tak dobrý, ne? Už by stačilo snad. Tak jo, ještě mě dopal. Tak dobrý. Tak, hrajem. Jak byly ty tlačítka? Díka. A tady byl tady... pavouk. To si pamatuju. Tak. Co teďka? Co to já to pokuju tělem! Co je dalšího? Co je dalšího? Ne, Bartucha, vrať to zpátky na díku. Bartucha, vrať to zpátky, co je poslední? Tady jsou pavouci na malování. Au. Dobře, asi ne. Ale otevřelo se to, jo, ale nice. Tady spousta nepřát. Ou. Kde je ten spray? Hned na začátku. Ou. Tady. Můj. Au, kurva. Mám strašný lag, ale šílený. Jo, trošku se to drhá i mě. Prošly mi všechny náboje, které tady můžu mít. 16. Ty vole, chcípní hajzle. Ježiš, tak je nepřátel, ty vole. Ty obrovský boj tady. No, já jsem bez zbraně. Aha. Já jsem plasma pack nedohrál. Ne, dohrál. Cryptic Passage. Ty vole. Teď se nemůžeme ani objevit už teďko. Díky, vole, tu pak. Pak to tam mě zabil. Au. Který debil mě zapálil. Nahoře. Jeden život mi zůstal. Toto je výhra. Zkus to, vole, už mám 41. Hele, oheň. A za tím ohněm... Nic není. Ten oheň nepálí. Poctivý ho nepálí. Kreténe, hajzle. A je pejsek. U ní, vole! Proč? Vidíte, to je pej. Ale tlačítko. Unech tam být! Já je zapálím, svině, hořte. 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 Jo, to bude trvat, než zapálím ohnivý obsa. Ohněm. A mečem. Hele, já tam hodím spray, uvidíme, jestli mu to udělá něco. Já upílám vidlema. Cipník. Cipník tempe. Zabil jsem ho vidlema, do prdele. Já tě zabiju. Já tě zabiju. Ne, že si mě pleteš, jestli si mě spleteš s ním. Tak přísahám boha, že budu zabíjet celou hru tebe, vole. Ty vole, to mě... Už zase, Bartucho, už zase to udělal. Já pracně ubiju vidlema toho psa. A on tam pak hodí normálně tu výbušnou. Nebo už jsem ho za tebe zabil. Nevadí, udělám to zas. Oh, trefil jsem ho, ale to byl ve vzduchu ten gargoyle. To byl dobrý hod, to jsem viděl. Au. Promiň, že jsem potom gargoylovi. Já se ti aspoň mluvím a v tom videu je aspoň vidět, že střílím potom gargoylovi. Tak, se zatím hodím. Video taky bylo vidět, že jsem to házel potom. Ne, nebylo, protože jsem to nenahrál. Jako, já jsem to viděl jinak. No, ale nikdo ti to nedokáže, protože to není... O, soráč. Tak je kousek vedle, no. Netrefil se s kamaráde. Sem asi nemáme jít, bych řekl. Máte někdo klíč od těch ohnivých?
teda od toho měsíčka. Od těch měsíčků. To možná měla až čiposem, takže už ani nevím, jestli to někde bylo. Tady je skal. Kdo má skalky? Nemám, ale hele, já možná už jsem na něco přišel. Když jsme otvírali ty dveře. Mám skalky i dveře. Jo, počkej, když jsme totiž otvírali ty dveře, tak on odsaď vylezl zombík. Tady byl ten klíč, no. Jo, hele, tady, jo, tady jsou další dveře. Jo, tady jsem teď otevřel skal dveře, potřebuji halfnout, je tu nepřijde. Jo, jdu tam, jdu tam. Já už jdu. Ne, ty ne, Bartucho, tu páni do prdele. Oh, ne. Je tady tlačítko. Ojojoj. Zpět. Do prdele, těch tam je. Bartucho, žiješ? Začím. Mám totiž klacek. Mám budu dol. Já počkám Bartuchu, až to všechno... Pojďte čupko, pojďte čupko. Tak. Musíte nějaký to věc, jo. Mám budu dol. Tempe, vypadni. Dobře. Rozpiš nám budu dol. Tempe, mě to je jedno, akurát ty seš takovej koleží. To je tak kostra tady, otevři mi. Dobře. A vypadni. Stojím za tebou. Tak dobrý. Já jsem na levý straně. Tady je neviditelnost, do prdele. No, tak jako já tě furt vidím. Jak tady nic není? Ne. Protože není tady nic, ale když půjdeme zase na začátek, tak tam jsou zas ty tlačítka, pojďte. Aha. Kde jste? Tady, pojďte. A tam jsou na klíče, ne? Tak... Ne, pojď. Podívej, tady přehodím na pavuka a... A to, že se tyhle dveře. Teď správně bych měl na tom prostředním přehodit na dýku. A měli by se otevřít další ty dveře. Jo. Jo, a zombík je tam. A tam na tom posledním dát měsíc, takže tady na tom posledním nastav měsíc, tak. A je to. Vidíte? Jo. Šikovnej. Au, chcíp jsem. Ale i tak jsem šikovnej. Tento tém je docela dobrá zbraň. Jo, je. Bacha, jdu tam. No, děkuju. A hodil ten dynamit, Bartucho. Říkám, bacha, jdu tam, mrt, přímo ten, oj! Já si, ty jste řekl, že... Pojďte, pánové, nebojte se! Pojďte, tady nic není! Když se tam vezme? Tam nic opravdu není! Ježíš, pojďte sem, vy sráči, tady je tlačítko. Tak. Yes, proskákal jsem to, bitch, please! Tak co vy? Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Tak to ne. Musíte zase to tlačítko zmášnout. Ty vole, co se ti stalo? To není možný. Bartucha tady u mě skáče v půlce vzduchu a najednou umře. Ježíš, zase tady duch, jsou tady psi, jo, bože. Letím dolů, do lávy. Kde jste? Bartucho, já teď jsem tě nezabil, aspoň neschválně, ani nevím jak. Kde jste? Jo, tady. Bartucho, jsem za tebou. Pejsek. Já vím, že tady je. Bartucho, jak jsi to chcípl naposled? To by mě docela zajímalo, protože... Já nevím, jestli tam stalo, že jsi mě zabil ty, takže... No, to mě taky, ale já nevím, co jsem udělal, protože ty jsi normálně skákal, ale uprostřed duchu si prostě umřel. Jo, to je úžasný. Ale zase jsem za to mohl já. Duch, slyším ducha. Mám klíč. Jo, jinak víte, že tady, jak je ta láva teď, jak je ten gargoyle. Tak Bartucha, tady nebyla před chvílí láva, ale obrovská díra, je to vidět na videu. Ta lava byla až úplně ve spodu, já jsem do té lavy dopadl. Jak říkám, je to na videu. Co to je? Ej, promiň! Ale já bych řekl, že aspoň urychlil tu smrt. No, jde dževky. Kudy se leze nahoru zpátky. Nemám ponětí, kam máme vůbec jít. Já mám klid s díkou, takže... Nemám klíč s ohněm, myslím. Tak podíváme se na začátek. Já nemám vůbec nic, protože jsem zase zdechl. No jak se vrátíme na ten začátek? Jo, mě se za tohle hraní, myslím, že... Tady je klíč, tady jsou dveře s díkou. Jo, tak ten mám. Oj. Stone Gargoyle. Trochu tě sejmul. Počkej, ho sejmul. No dobře, tak to je. Jenom jsem stihl tam dojít. Umří. Kdy se jde na začátek? Nijak, nemůžeš se dostat na začátek. Jedně, že tě zabijou, protože tam je ten. To je, střívej do mě. Chceš dostat na začátek, já ti pomůžu.
Ne, jo, já taky klidně, mě to nedá problém. Tak si umři. Takže já neumřu. Pokud mě tady nějaký odsaz nezastřelí. A já jdu skákat pryč, takže na zde. Ty vole, pan Fuzi, proč se mi to neřekl aspoň? Co? Mě zabila s tou nová gargoyle, která... No já vím, já jsem myslel, že jsi si všimnul. No nevšiml jsem si, stála mi za zády, když mě zabila. Ale to já jsem nevěděl, že ji nevidíš, ty vole. No nevidím. Já ani nevím, kde je, já ho tady pořád hledám. Teď na začátku ze známýho důvodu. Řekl bych, že ten důvod není tak neznámý. To ten druh, debil. Já se nikdy zabil mezi dveřmi. To je debil, nik si hodí pod sebe svůj dynamit a ještě pod ním cípne. Já vím, však to do prdele, duch. Ježíš, jak se mají vysral nejradši. Pojď na, tak, pojď. Chceš se dostal nahoru? Kůru, pane. Tam se to dá to. Jo, tady. Počkej, tady je nějaký tlačítko. Nějaká sequence. Ty vole, to otevřelo. Druhá část do těch sekvencí napsal. Kurva, to se nevím, tak lakuje. Aha, mám lagy. Tak dobrý, to nehratelné. Cípl jsem. Také lagy. Stůjte! Stůjte na místě radši. A dva, tři, čtyři, pět. Mám pětisekundový lagy, takže za chvilku nám to zase napíše out of sync. Ne, dobrý, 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 stůjte na místě. Vidíš, už se to spravilo. Dobrý. Já už to spravil. Má technika stání na místě, evidentně funguje. Co to s tou novou gargoyle, máte ji všichni už rádi? Hele, tady je. Já ji popálím, hajzlo. Děkuju, podpálili jste i mě. Kdo ale asi tempe, že jo? Hele, kdo asi tempe, viď? To mělo být jako vedlejší účel, dopuď. Jo, asi musím jí já, asi musím jí já brokovnici. Seru na vás, to tam pozabijete ty. Z tý sekvence, z tý druhý. Jej, 15 a půjdu v rokovnice, já mám tři střílet. Hele, tady je, tady je teleport. Já jim pomůžu. O, někam jsem se teleportnul. Jo, na začátek levelu vás to teleportne. Vles tam, Bartucha. Počkat, je, tak to. Hele, teď to chce měsíc na začátku. Jo. Prostřední bude... Oheň. A ten třetí je... Týka. Super. What the fuck? Tam je teleport, teleportnul ses? A mě to portlo úplně někam... Jo, pojď. Taky. Jsou tam dvě stonový gargoyle. Já mám Teslu. Počkat, já mám vůdu? Ne, nemám. Bohužel. Necháme Bartucha, co to tam vystřílí ten pes. Jo, oni mě mezi tím zabijou. A jedna je pont mrtvá, ještě ta jedna, pojď sem, hajzde jeden z kamene. Ne, ho, tempe, jo, yeah, dobrý. Promiň. Trotlet, ano, trolet. Mám spray, mám. Je naagrovaná na mě. Dobrý, už ne. Už totiž neexistuje. O, spadý, budu plank. Zase jde Bartucha dopředu, opravdu. Viděl jsi, jak se tam plazil. Jo, ale plazil se zase dopředu, tak se nedím, že já vím, já jsem to tam podpaloval, abyste to měli čistý. Já jsem všecko dělal pro vás. Já jsem všechno zabíjel vodu, panenko. Za to se omlouvat nebudu. A ty mučící nástroje jsou tady docela hustý. Co to tu je? Rypáka. Mašník. Já jsem... Tady je zombík za vama. Už ne. Já tak jsem tady, co si... Jo, už vím, musíme se vrátit zpátky. A tam se otevřeli ty dveře, jo. Jako. Ten duch, ty vole. Ne, neotevřeli, tak a tady tempe, ještě jedna cesta. To je tam nová, vole. Tady doleva, oj, oj, oj. Právě jsem se neprotivil. Papi, ty vole, tady proběhne, úplně na začátku se dívám, před jednou proběhne pes, za ním běží Bartucha, za ním. No co to kurva? Oh, už zmizel. Tady se otevřely dveře naproti. A to Richard, co odbože na ně?
A ručičky! Kam jdete? Já žiju. Blur, blur, tady je ta břečka. Je, maluce. Ty, držko, jedna, pojď. Tak, pouchni si. Všichni jsou mrtví. Všechny jsem zabil. Jsi ho, ale. Au, to zněl trochu psychopaticky. Mám klíč! Jo, hoši, já jsem tady. Jsem venku. Ty vole, tady je pavouk. Mám klíč, mám klíč, mám klíč, mám klíč od těch těch. A tam jsou další. A tam vevnitř je asi ten, asi lepka, nebo já nevím. Ty vole. Takže to je docela deathmatch, jako. Proč takových... Kudy se tam lezlo? Já mám spray. To je nějaký zdravý, ty vole. Mám 12% ničeho nic. Nevím, ale já mám klíč, takže jestli to... Jako docela deathmatch je to tady, no. Já jim dám deathmatch, já je tady odeathmatchuju. Tam je nějaký tlačítko vevnitř. Ještě neviděli. Tady vole, jenom mi něco buchne před příště. Aha. Bývak, mám malak, malak. Pavoukovská. Ty, a je za levelem, skoro. Něco by, čemu by nepomohlo pár raket do prdele. Pár raket do prdele. Ten pavouk dobře lítá. Počkej, já skočím pro ten klíč s toho. Mám ho. Au. Otvírám. Mačkám. What the hell did that do? Oh, what the hell did that do? Dobré, já si u většiny tlačítek, co tady s máčkou. Asi pejskové, se musíme vrátit zpátky, co? Pejskové. Bych řekl. Pár raket, co chcíš tu, ty vole? Ty jsi mrtvej, jejda. Ano. Podařil se aspoň ten začátek. Ano. Jo, tak tam jdu. Problém je, že jich je tu opravdu hodně. Zelení mniši. Já se zabijem sami mezi. Září všemi barvami. Buzeranti to jsou. Rakala namalovaná. To je připomíná úplně jakou tu cigánku, co řvala Čaka Karaka. Co kameráš, buzerant? Jo, tady je konec levelu. Tak to zmáč. Chci podívat. Ne, já to chci vidět. Ano, dobrý. Počkej na Bartuchu. Máš něco?